ahojky, já jsem Animus a vítám vás u dnešního 3. dílu z Minecraftu. Dneska jsem tady s Anet 102, čau. Ahoj. Kanál od Anet 102 budete mít v popisku videa. Dneska si zahrajeme Bed Wars a půjdeme na lobby 6. 59. OK, 6, jsem tam. Jsem tam taky. OK, jaký tým? Tým. Dáme modrý. Jo, jsem tam. Já taky. Aj. Oblíbený parkour. To se trošku nevydařilo, ale fajn. Jestli vidíte, tak tady Anet 102 skáče parkour, vidíte? Tady skáče parkour. Snaží se o to, jak se jí nedaří. Mně se to úplně jako baklo, vole. Vidíte, tady skáče parkour. Vidíte? Wow. Dívej, tak skáče parkour. Wow. Teď to nedám. Já takový ten velký. Teď to pokazila, no. To se stává. Tady se okoupeme, tak, v bazínku. Tady se okoupeme v bazínku, tak. Bum. A jsem na stromě. Mohli jsme pozdravit tadyhle na stromě, vlko. Čučka. V bazínku se tady. To jmenuje Juří. Nebo Jury, nebo jak to je. Jury prostě tam někde. No. A ty jako víš, ne? Kde jsi? Já si nebudu říkat jméno másta. Tak si budu říkat Annie. Jo, říkej jmény. Wow. Pojď sem nahoře. Na tom stromě, no na tom druhém. Jo, No tady vidíš mě? jo, vidím tě. Wow. 10 sekund. Kdo je s náma? 5, 4, 3, 2. No, dobré, no. Tak jsem se mýlil. Fajn. Nás to jak vyhodil jsi taky? Jo. No, dobře, no. Hele, už tady je menší. Tak jdeme na lobby 67. Počkej, já to tady možná nemám. Jo, jsem tam. Takový trošku fail na začátek. A tým... Jo, jsi tady ty. Abych šla jako tomu Jirka sám, nebo prostě Jirka sám, no prostě Yellow. Tam. Jo, jsem tam. A já bych vzala mapu... Krystal. Jo, krystal. Jdeme na tom stromem. Jo, jdem na strom. Jdeme na strom. Hop. A hop. Že ten můj unikátní svět to nepůjde. A hop. A hop. A hop. A hop. To nejsi to je nějak Kozulman, teda Dumilan. To je Dumilan, nebo Dubrno. Čus. Čus. No tady. 4, 3, 2, 1, 0. Wow. Jsem, že ty to... Dobrý, jsem tady. To vypadá pěkná mapa. Ty vole. Jo. Pošmákli, vole. Ona vykrade všechny ty blbé věci. Takové ty víš ne. Takové ty cihličky. Bronz. Aha. Je, vezmu se lapy. Jdeš? Jo, aha, tak ne. Chceš lapy? Šej. Bum, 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 bum. To nejde vyhrát, ale... OK. Slyšel jsi mě teďkom? Ne. OK, protože mě to taky někde jsem tě chvilku neslyšela. Takže... Já mám enchant, já.
A koupíme si brnění. Krumpáč. Chceš taky nějaké brnění? Ne, já mám svůj bronz. Já nepotřebuji tvůj bronz, který už tím jménem to. Jo. Co tam děláš? Já? No. Já si nakupuju. Jak ti to jde slyšet, jak klikáš? Aha, no tak to by taky jako. Ano. Takže taky slyším, tak ok, já nebudu tak moc ťukat, ale jak budeme fightit, tak sorry, a že tam bude slyšet. Jo. Jako železo moje, yes, vole. Tady vole, hajzlak. Hej, co blbec, nebo co? Hej, to je hajzl. Já jsem v prostředku. Moje železo. Jdi do prdele. Hej, on mi bere železo, mami. Jdi pryč, tady si vykopu čestičku a jdi do prdele. No, jdi. Jasně, když já vyskočím. OK, moje železo, moje všechno. Jdi do prdele. Jo! Já si srandu. Moje železo. Mám zlato. Ty... Hej, on si dělal srandu, ten sluchy. Ten skryt. No. Bé, jak chci projít? Ti mu to nedochází. Tak máš bloky, ne? Ale on mi to furt zadělává. Hádej, kolik mám železa. Nevím. Hádej. To mám vědět. 11. 12. No. Hej, to je hajzl, ten suchý, nebo jak se jmenuje. Jako já nemůžu vylezt, tak je on normální. Normální. Já nevím, jestli je normální. Ty vole, on mě tu zavřel. Ten sluch jeden. Já mám 15 železa, už si ven. Pomoc. Hej. Něco bych mu napsala, ale tak. On mi to dělal taky, no, tak to se stalo. Ale ne, pojď sem. Vykopej mi ten blok. Díky. A nazdar. Jo, počkej, ještě potřebuji ten iron, ty šuky jeden. Yes. Mám 20 ironů. Slyšíš mě? Jo, slyším. Že nějak se mi zdalo, že nemluvíš. Jo. Vidíš to tu, tak se to... No, jeden. Oh yeah. Kolik máš toho železa? Železa 20, to je úplně normální. Jo. Jak jsem koupila dvakrát nejlepší brnění, takže bych ti ho jakože podarovala. Jo. To tady? Máš ho tady na zemi. Dík. Jo. Mohl by si nám koupit meče za ty 3. Jo. Žlutí? Jo, my jsme žlutí. Kolik máš železa? 3. Za to můžu koupit meč level 1. Ne. A jinak level 2, ale to mám, ale na to mám jenom jeden. Jo, OK. Já mám sword level 2. Dobrý. Nevím, jak se tady podělíme v inventáři, ale prostě tady je. Koupím lucky block, snad budu mít... Já jsem tam koupil čestku, tak Budu mít štěstí. Hej, víš, co mi padlo? co? Železný meč. Máš dobré. Lepší. To je ten za těch 8 goldů, nebo za 5. Teď nevím, kolik tady přesně stojí, ale nevím, jak to. Najít se. Tak. Šla bych si asi pro gold. Já jsem koupil čestku za gold 1. Já jsem viděla. Oni tady nějak spolu fajtí těma rukama. Že to musíš look
rukama. Já jsem v prostředku a beru zlato. Hej, to je moje zlato. Jo, to je taková ta blbá mapa, že to ty goldy jsou i nahoře, ale tam nemůžu dostat. Tak to je, jo, tady jsou schody. To je, no. Nice! Kdo to byl? A... Zvonil, ale... Aha. On je tady fajtí meč. Slyšel to taky? On je tady mele zabil lukem. Co děláš? Co děláš? Oni tam byli úplně nahoře 2 červení. A oni nechtěli být kamarádi. Já jsem chtěla být kamarádka, ale tak... Asi ne. Já měla ten nejlepší meč. Jsem prostě na... On mi dal... Co ti dal? On mi dal chestplate, vzal si ho a vyhodil ho do vojdu. No víš. Ale ještě tady mám ten svůj v zásobě. Mohli bychom to nějak komentovat, co? Bylo by to asi lepší. Jsme v úžasným útoku, kde nic neděláme. Snažíme se tady vzít všechny goldy. A nedáří se nám to. No. Červení už jsou dole. Cítím dobrá? No. Červení. Já koupím 1 lucky block. No, teď jsem si OK. dělala legální 3 iron. Dávejte tam něco do té čestky. Jsem tam měla meč, jsem si ho vzala. Já to dodám do prostředka. Běž tam. Nepískej. Pomoc, a oni mě tady furt to terorizujou. A fuj, ovečka, a Shony, a pomoc. A já jdu omylem k žlutým, přesně tohle jsem nechtěla. Ale my jsme žlutí. Aha. Pane bože. Máš sklerózu? Aha, protože já jsem utíkala před naší soudou. Pane bože. Tak omylem jsem se spletla, myslela jsem, že jsme zelení. Aha, jasná. Protože jsem Jedu dát česku do prostředka. protože jsem předtím hrála a byla jsem zelená. Běž k našemu obchodníkovi, tam je česká, já ti přesto dám goldy. Jej, to bude fakt dobré. Rado. No, dělám. Počkej, sbírám. Dávám 1 gold, máš ho tam? Jo. Fajn, dávám druhý. Ne, jo, já mám luk. Oni mě zabili. Máme tam ale česku. Dobrý. Máš luk? Jo, Dobré. někdo měl. Máš ho tam. Nebudu se s tím párat. A jo. Mám tady, jo, 1 gol, jsi ty sucháči, jo? Kde je ty suchy? Já jsem tam dal... Já jsem nenapsala, mám, ne, ale napsala jsem, mám 12. Ano. A to je on? Suchý? To jsi ty, jo, suchý. Tady máš nějaký, jakože... On odmítl moje goldy. Kdo ti vzal goldy? Odmítnul moje goldy. Tady máš suchou už 1. Suchý, tady máš gold. Chtěl si ho, tak máš ho mít, vole. Jo, díky, fakt, no, dobrý. Jo, je to dobrý. Já si... Mi to jenom, nezdalo se mi to jenom, a nebo tady teďko někdo nám ničí postel. Ne. Ne, to je náš, ona mi zastavila. No, tak to
dneska těch bedwarsů dáme? Podle mě bychom mohli dát 2? Nebo jako podle toho, jak to video bude dlouhé. Já nevím, my teď točíme 15 minut. No to je docela dost. No. Jo. To bude dlouho, ten jeden, ty jedny bedwarsy. No ale tak jako, podle mě, já nevím, jestli je dobrý, když to je takhle dlouho. No tak ještě uvidíme, jo. Jo. Musím si to nějak koupit, teď nevím. Jo, mám Lucky Block. To se pokusej. Nějakou dobrou věc. Hej, padlo mi chestplate level 3, to je ten nejlepší. Jo. A já mám level 2, takže ten level 2 dám do česky, jo? Level 2, tak počkej. Ale máš ho v české, jak chceš. A tady si počoruju ty bronzy. Jo. Hele, jako ti modří jsou na tom docela dobře, takže bych je trošku poškárlila Matildou. Ty na to. Jo, já to beru. Tak ji tam pošli. Jo, jenom si ještě beru bronzy, jako mám 2, ale neuškodila by jakože 3, no ale nemám už za to bronzy. Aha. Takže tu je poškárlej. Jo. Červený je jenom jeden, jo? Červený je jeden. Maria, bože můj, pomoc, tam je zničená půlka cesty a ještě k tomu tam je někdo s tím explosive lukem. Červení jsou dole a zelení taky. Nejsme nahoru zelení, ne? Ne, my jsme žlutí. Aha. Nějaká... Jo. Si koupit to. Ne, hajzle. Nějaký hajzl po mě... Ne, já jsem se dostala. Díky. Hej, dej mi to, je. Jo, to byl takovýhle debilní krumpáč. To je jedno, jak krumpáč potřebuji, dík. Ne, to je jedno, jaký budu mít krumpáč. OK, takže mám 3 kamarádky, které by moc chtěly jít jakože k mody. Jo. Nemám problém vás tam kamarádky poslat. Ale tady je ten s tím explosive lookem. Vypadá to tak. Zkus to tam postavit a zkus je tam poslat. No nemůžu, protože tady jde nějak čulý. Takže já si jdu pro bloky a nějak ho tam obejdu. Wow, ty vogo, to jsem dala ten bungee jumping teďka. Chceš bloky? Já mám 56 bloků. Ne, já si koupím. Jo, dobré, si koup. Jo. Ještě potřebuji se na něco podívat. Mama je tady ten suchý. Jo. To je strašně divné, musí se jmenovat na Minecraft. Suchý. Jinak se jmenuje ten radní suchý. Já nevím, proč se tak jmenuje. Jo, mám 7 železa. Takže teoreticky by to mohlo být v pohodě. Mám 8. Máš jídlo? Mám 8 steaků vypečených. Oh shit, oh. Kurňa. Koupím si Lucky Block. Jo. To je fakt dobrá. Je bomba. Hádej, co vypadlo. Co ti padlo? No hádej. Luk? No jo. Jasně. To bych mohla o tom snít. Chceš ještě... Padl prosím tě, dřevěný krumpáč. Máš blbé? Hele, ty jsi takový ten, co umí lípe s lukem, no aspoň to myslí, jo. Ty jsi luk? Mně to je jedno. Tak, já si zajdu pro nějaký ty goldíky. A jdu po Scarlet. Jo, tak tady je jinak těch goldů. Tak to si nechám líbit, jo. Jak si to nechtěli líbit. Nech si to líbit. Jo, tak tady jsou jinak hradby. Ulice
Mám tady asi kamaráda, který jde... A pomoc Patriku, teda Emi, pomoc. Já už jdu. Armáda modrých poměrem, jak mě naznačila. Hlavně je tak to ubohá. On mě úplně odpalkoval, ale držím se. Jak jsem u zelený. Ne, já jsem umřel. A já jsem u zeleného. A pomoc, tady je nějaká ryčí. Já jsem zemřel. Haló. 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 Já jsem měla 5 goldů. Hm. A luk, nejlepší brnění, nejlepší meč. A ta tráva mě zabije. Nemáš žád. To je strašně vyfejlený. Mě taky zabili. Wow. Nemám vůbec nic. Aha, já tady mám trošku zálohu. Jo, tak teď mi to jinak čortnul. Pane bože. Teď by to ještě chtělo, tam je jeden zelený a jeden červený, je by chtělo zabít. No, jestli mě ten žlutý zabil. Žlutý těžko, žlutý zelený. Já jsem šla k zeleným a on mě zabil žlutý, který byl nesmrtelný. Tak tě mohl zabít žlutý, my jsme žlutí. Pane bože. Co to je? Podívám do četu. Pane bože. Tak zelený, ryčí nějaký. Nebo houtaj, to nevím. Pane bože. Ty nevíš ani jakou máme barvu. Ne. Pane bože. Já. Ty vole, oni to všechny do prdele lízli. Slyšíš mě? Jo, slyším. Ne, on má šíp. On má šíp, jo? Tak luk, no, sorry. Aha, tak to je jinak. Maj šíp, maj luk, má. Ti šulíni, ti modří, to tam všechno ovládají, ty suchily nebo. Jak mohl suchlý, nebo jak to jmenuje, zabít nějakého, počkej. On zabil zeleného. Ne, Jo? nějakého doc, nebo jak to něco nadávat. A když je tady, jak ho mohl zabít? Není to náhodou nějaký cheateřík tady? Jak to má věc? Wow! Ne, jak jsme hráli předtím, tak jak mě zabil, jak se mnou fajtil ten cheater, ne? A prostě už tam, a pomoc lidi, pomoc. Dej to do čestky. Bum. Ne, Matilda, ne, oh shit. Obětuj se. Jdeme, pojďte. Skoč tady za mnou. Jaj, já jsem se obětoval, mě zabili Matildy. Skoč tady za mnou. Já jsem se tu nějak sekla. A my jsme zelení, že jo? Ne, tak my jsme žlutí. Žlutým, aha. Jdeme k červeným, tam je jenom jeden. U červených je jenom jeden. Ale on to tam má jinak, víš, vyfajtěný, teda jakože vylepšený. Jo. Aha, mám jinak železa a matil. Takže jdu koupit lakíčky a jdu koupit matýšky. No to bylo. Dobrá moje čeština. Jo, padl mi luk, level 2. Uprostřed jsou dva modří
Jo, to jinak, já se tady jinak schovávám. Jo. Zase u žlutých, nebo u zelených. Nevím, kteří jsme. Jo. Nemáš náhodou jeden gol? Ne, nemám. No, tak to je super. Já mám luk a nemám šíp. Aha. Tak počkej. Já ti ho hodím do čestky. No, světli bogo, když to asi u červených nebo u zelených. No, tak jako... Jo, mám další hodně železí. Mám hodně želez. Pozor, žlutej. My jsme žlutí. Aha. A to si dokonce ty. Pane bože. Ach ne, já jdu k modrým a jak se jim to pozná. Já mám jeden gól. Chceš ho? Hej. Nech ho. OK, no. Tak, to je docela dobrý. Pomoc, maminko. To je dobré. Dobrý. On mě zabil, já jsem měla zase ten luk. Mě taky zabil. Ty moje reakce potom musíš nějak vystříhat. OK. Peru. On na mě jak jumpnul ze zhora. Asi mají Spider-Man challenge. A, Ne, my tady nemáme. asi jo. Počkej. Jo, hej, já jsem to dala, ty Co vole. jsi dala? Jinak by to vyplejla. No, prostě jsem to skočila. A nevím, jak to dostanu zpátky. Ale mám prostě jakože 5 goldů, jo. Tak je pošli čestkou. Nemůžu. Aha. Tady zabloudila. Já nemám vůbec český. To je někde na spajkle druhé straně. Jo. Po mně tady jak fajtí jinak modří. Pomoc, maminko. Patriku, pomoc. To je Annie, pomoc. On má strange potion. Ty počkej. Já nemůžu vůbec, ani nic nemám. A kde mám počkat, mi řekni. Já nevím. Jsem jako mrtvá. Tohle je pěkně pěkný. A mě to nebaví, pomoc. Vidím to, jak dlouho natačíme? 28 minut? Tak myslím, že asi dáme jenom tuhle, ne? A můžeme potom, my budeme potom natačit další videa, takže myslím, aby jsme to nějak stihli, tak to můžeme za chvilku asi po této hře ukončit. Jo. Že to bude jakože nějak lepší. Jakože nebude to lepší pro diváky, jakože protože přijdou opět videa, jo. Ale za to dneska vydáš obě dvě videa, nebo? Já nevím. Podle toho, no já nevím, možná jo. Dobře. Ne, to sakra bláj. Potřebuji ještě jeden iron. Máš iron? Nemám. Si prvo zajdu. Hop. Teď jdu zpátky. Máš zlato? Nemám. Bohužel ne. Okidoki. Fajn. Proč se mi dá? Co je? Který
Co? Ty bloky, tu cestu na ten skář. Já nevím. Já ne. Já jsem to neskočila. Já ne. Ok. Já si to dostavím. Klidek. Ať už na mě. No, nic. Já si to dostavím. Já na mě. Jdu na frajera, na... Je jeden gold v České. Wow. Tady někdo dal úplně nejlepší meč, vole. No. Ty vole. Tam dává asi ten frajer ten. No. Frajer suchý, vole. On je jinak suchý. Jo, tady je asi ten suchý, nebo kdo? Nebo tady jsou ty zastránci moc. Oni tu jsou ty zastraní moc, myslím. No, jasně. OK, u zelených máme ender chestku, jo? Hej, pojď sem, no, já tady mám goldy, vole. Ne, ty suchý jeden! Co si o sobě myslíš? Nevy. Já ho všichni. Pojď v tom, Vy ale chyzel. pojď k zeleným. Já ti dám do ender chestky. Ti dám goldy, vem si je. Jo. Dík. Jedu na neplánovanou akci. Uaaaa! Pomoc? Nebo máme ty řvát hůra? Ne, pomoc, maminko! Byl by si rád, kdyby se mi zničila modrým postel? Byl by si rád, kdyby jsem zničila modrým postel? Jo. Možná tě překvapí, možná ne. Protože jim tady s mojím tady s tím machrem suchým právě jim ničíme postel. Yes! Vyhráli jsme! Jo. Je to tam. Ježiš, já jsem natura! Oni nám ji zničili taky! Už je jenom ty a suchý. Aha. Super. Ty jsi umřel? Jo. Tak už je jenom suchý a nějaký modrý. Teda ne já. Suchý umřel? OK, ne. Jo. Jo teda. Jo, ty se tak umřel. Teď jsem já a červený. To je vždycky. Toho nedáš. Pojď si k modrým. Ne, já jsem u zelených. Jo, tam. No, pojď si k modrým pro železo a k nám. Ticho, buď. Teď buď ticho. A nebo máš na středu hodně goldíků, že bys si jako mohl koupit ten nejlepší luk. Já mám nejlepší brnění. Buď ticho. A že bys si mohl koupit nejlepší luk. Jo. To taky nebylo jakože na škodu. A tady teď víc, Já nemůžu ten nejlepší luk. no tak si mám 20 goldů, bože, kdy máš na středu. Na středu máš 20 goldů, Aha. protože na každém patře jich máš 5. Umíš matiku? Hej, ten červený tady není? Já nevím, kde. Co děláš? On má taktičku postav se do nebe. A kde? Hej, on tady není. Ten červený tady není. Kde? On tady není. What the On nikde není. What the Tady máš kup na ně hodně materiál a já ho jdu hledat. Protože on tady není, fakt. On tady není, kamo. Nevím kde. Já nevím kde. Já koupím Matildu. Kamo, on tady fakt není. Tak hledej. No já ho nevidím. Ještě možná, že bych mohla... Tak. On je červený. No on tady není. Běž trochu dál od mikrofonu, trochu ti to bzučí. Jo, nevím. A nebo možná, že to je Noru, protože já ho mám trošku jakože... moc, jakože... Prostě on hůčí. Jo, to je lepší. To je trochu lepší. Já jsem přišla blíže k mikrofonu. Ne. On tady fakt jakože... Já nevím, ale já posílám Matildu.
Díkej. Oni najdou. Co? Nenajdou ho, protože on tady někde není. Aha, IQ Matilda. No, spadla. No. Hej, on tady není. Tak kde je? No prostě tady není. On někde je prostě, nevím. Kdyby se odpojil, tak jsem vyhrál. Někde. Napiš mu, kde je. Nebo je možná AFK. No, on je bez tak AFK. Furt si to bzučí. No, je to lepší. Teď to je dobré. Teď. A teď? Jo, teď. Dobrý. Fajn. Když běž k červeným, Počkej. máš tam hodně na Matildy, máš tam hodně želez. Počkej, Matilda ho hledá. Kup si laky bloky u červených, vylaky blokuj se. Počkej. Ona ho málem našla. Počkej, ona vyjde. Kde je? Tam ne, tady není. Tam není, mám prostě malá. Někde jde Matilda, počkej. A ona spadla. Nebo držíš si. Hej, kamo, podle mě on... On tady prostě není. Furt si to bzučí. Trochu. Teď je to lepší? Ne. Tak já nevím. Tak. Co mám dělat? Je to lepší teď? Jo, teď. Dobře. Já se budu snažit mluvit víc nahlas, budu víc u mikrofonu, aby ten notebook, jakože jak on furt bzučí, tak aby nešel slyšet. Budu ho nějak zkoušet přeřvávat. Jo? Jo. Takže podle mě to můžeš líbnout, protože on tady není. Běž dál od toho mikrofonu trochu. Prostě mám jít, no prostě, Teď to je dobré. dobrý, podle mě už to asi nemá cenu. Já nevím, já to ještě zkusím prohledat. Že buď někde v oblasti, ale já ho nevidím. Ale podle mě bys to líbila. Lívnem to. Jo, líbí tam. Vylomeno líb. Jestli se vám tady toto video líbilo, tak dejte like. A jinak se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! Můj kanál máte v popisku. Jo, ahoj!